Karolína Vlčková podlehla v prvním kole turnaje ITF v Jablonci krajance Karolíně Kobáňové po setech 3-6-1-6. Tak Karolíno, výsledek mluví jednoznačně, ale jaký to byl zápas z vašeho pohledu? Tak první set tam bylo o tom, kdo si prohraje servis. A dvakrát jsem to byla já, takže proto 3-6. A tak jsem byla hodně netrpělivá, ale to bylo celý zápas. A druhý set, tam vlastně mi odešel první servis a tady na tom povrchu se těžko hraje bez prvního servisu. Takže to bylo těžký, ale prostě já jsem byla celý zápas, jsem byla netrpělivá. Vím, že Kája hodně dobře běhá a že mi to tam bude vracet. Takže jsem viděla, že musím být trpělivá, ale bohužel prostě to jsem nebyla. Dělala jsem strašně spoustu zbytečných chyb a vlastně v podstatě jsem si ten zápas prohrála sama. Když se tedy ještě ohlédneme celkově za tím zápasem, něco jste už naznačila, první set, tam byl asi rozhodující ten game, tuším na 2-3 ten servis. Tam jsem si, to bylo game na 2-3, kdy já jsem si vlastně prohrála servis a to se to potom se mnou táhlo, že jo. Bylo to, Kája měla vlastně potom 4-2, protože měla servis, potom já jsem se zase vyhrála servis 4-3. Kája si vyhrála servis 5-3 a bohužel tam byl další zlomový game, kdy já jsem myslela, že to bude 5-4, že to stáhnu na 4-5 a ten game jsem si prohrála. Zase můj servis, takže to bylo 3-6. No. Na začátku druhého setu jste ji dokázala vlastně poprvé a naposledy v zápase vzít servis, tak jak jste ten game viděla? No tam vlastně, já ani nevím, jestli tam Kája dobře zaservírovala. Vím, že tam byla nějaký druhý servisy, ale vlastně tam jsem já byla trpělivá, vím, že jsem tam šla jednou na síť. A ten game jsem si uhrála já, to nebylo, že Kája by udělala chyby, ten game jsem si uhrála. No a bohužel prostě to byl poslední game, kdy jsem hrála tak, jak jsem měla hrát celý zápas. No. Kde se to tady zlomilo v tom druhém setu? No tam to bylo potom 1-1. Tam jsem si vyhrála. Ne, tam jsem si vlastně zase prohrála servis na 1-1. No a to byl prostě kámen úrazu, no a potom se to se mnou táhlo zase, ale prostě to byly potom, kdo udělal chybu, vždycky jsem udělala já, no. Ona si vlastně až na ten jeden případ na začátku druhého setu ten servis držela, tak jak moc těžké bylo proti ní returnovat? Jo, tak tady na tom povrchu je obecně těžký returnovat, musí to být hodně v kolenou, hodně pod míčem. Ale já jsem na to potom nějak přišla, jak mám jako returnovat, když jsem občas poznala, kam Kája bude servírovat, ale prostě v těch výměnách, tam to nebylo o servisu, i když mě nešel servis, ale prostě jsem hrála blbě, no, takže tak. Na závěr se zeptám, budete tady hrát debla? Jo, hraju s Verčou Vlkovskou a hrajeme s Kájou Berankovou a s Bárou Miklovou.